Halo, paní, co se stalo? Co vám stalo? Tady je všude kolem krve, co se vám stalo? Ukažte nám, kde jste se pořezala. No, to je teda hrozný. Cítíte se dobře? My vám zavoláme asi sanitku. To je našití, jo? Záchranka tě je na místě. Máte to otevřenou ránu, je to našití.